Jmenuji se Pavel Knára a jsem emeritní primářem Nových Lázní. Do Mariánských Lázní jsem nastoupil po promoci v roce 1976 a už tehdy se zde léčili onemocnění dýchacích cest a plic. Stavy po komplikovaných zánětech plic léčíme v 6 krocích. Prvním tím krokem je klimatoterapie. Mariánky leží přímo ve Slavkovském lese. Druhým tím krokem je přírodní hořčík. Hořčík je výborný proti únavě, depresím, je nutný pro práci mozkových, srdečních, svalových buněk. A my zde máme prven Rudolfův, který obsahuje hodně hořčíku a zároveň velmi málo sodíku. Třetím krokem jsou inhalace. K inhalacím používáme lesní pramen. Lesní pramen obsahuje hodně sodíku a bikarbonátů a působí mukolyticky. Čtvrtým krokem je léčebná tělesná výchova. Naši fyzioterapeuti vyvinuli nyní takovou novou metodiku, mají to certifikováno. Dělá se stupní spirometrie, oximetrie, zátěžový test. Pátým krokem jsou procedury s oxidem uhličitým. Jedná se o vodní uhličité koupele z našich minerálních pramenů a suché uhličité koupele z marejna plynu. Oxid uhličitý se vstřebává kůží, rozšiřuje kapiláry, čili k buňkám se dostane více červených krvinek a tím kyslíku, protože ty buňky při tom covidu trpěly hypoxií a my se je pokusíme zregenerovat. A šestým tím krokem v léčbě je oxygenoterapie. Takže komplikované záněty plic se v Mariánských Lázních léčí dlouho, velmi dlouho, mnoho desítek let.